Pane předsedající, pane ministře, dámy a pánové, samozřejmě člověk trpělivě počká, protože kdo čte materiály, tak samozřejmě se doví, proč se ty materiály předkládají. My se zabýváme psy, kočkama, ale nezabýváme se moc lidma. Když vezmete paragraf 12 této novelizace, tak v podstatě řeší problém tvorby 18-letých dlužníků, kteří jsou poháněni našimi exekučními úřady, kteří v podstatě počkají, až dovrší 18 let a mohou exekuci je napadnout, protože někdo za ně neplatil poplatek. Toto se odstraňuje. To je jedna věc, která prostě lidem pomáhá. Druhá věc, která se týká tady otázky, že nevím, že by někdo z vás nedostal do mailu podnět k tomu, abychom to zamítli, protože zlikvidujeme všechny útulky pro psy. Přiznám se, že jsem také chovatel psa, ani by mě nenapadlo podporovat nějakou novelu, která by zamítala možnost, aby útulky pro psy jako bohulibá činnost byla vyňata z poplatku. Ale ona z poplatku vyňata je už ze zákona. Je to rozsudek Nejvyššího správního soudu, který zkonstatoval, že vůbec tyto instituce nemají co dělat v zákoně o místních poplatcích z toho prostého důvodu, neboť nejsou poplatníci. Protože ten pes u nich není jakoby v držení, není ve vlastnictví, ale pouze se o něho starají jako o věc, která byla opuštěna. Všichni víme, jak funguje, když se něco ztratí. Prostě po určité době, po určité uplynutí nějakého času, tato věc, která je jakoby nalezená, připadne buď státu nebo obci. Takže tady se nemusíme bát, že by někdo byl poškozen. Samozřejmě většina obcí se snaží ještě podporovat to soukromé útulky. Já to podporuji aspoň tím, že posílám děcka, ať chodí své děti, ať chodí prostě z pejsky, které jsou v tom útulku na procházky. Jsou to mnohdy příběhy, které jsou děsivé, když tam přivezou psy, které mají polámaný přední nohy, proraženou lebku, prostě postarají se o ně. Takže nikoho a na ministerstvu financí určitě nenapadlo, že by chtěli toto zrušit. Prostě to je jenom upřesnění zákona, tak aby náhodou někoho z obcí nenapadlo, že když ty obecní útulky jsou osvobozeny, tak ty ostatní nejsou. Není to pravda. A takto bychom mohli probírat jeden bod po druhém a zapomněli jsme na to ještě, že obce jsou samosprávné orgány. Takže proč říkáme o obcích, že starostové nebo obecní zastupitelstva zneužijí, zatíží? Prostě obec, která má na svém území lázně, přece nebude podřezávací větev a nebude zvyšovat poplatky jenom proto, že teďka momentálně dostanou, když prostě ty lázně jim tam přinesou lidi, přinesou pro podnikatele možnosti realizovat se na trhu. Gastronomie, lidi si tam taky něco nakoupí, takže prostě toto by bylo protisměrné, aby tyto věci takto probíhaly. A zase vrátíme a skončíme u těch psů. Máme povinnost požadovat po seniorech a důchodcích a osobách vás postižených 200 korun poplatku. Naše obec přemýšlela nad tím, že prostě bychom je osvobodili od poplatku, protože ten člověk opravdu má peněz málo, ale nesmíme. Musíme po nich chtít 200 korun, ať se děje, co se děje, oni přijdou, požádají, že nemají peníze. My říkáme, nezlobte se. Je tam poplatek, my ho musíme vybrat, i kdybychom nechtěli. Pan prostřednictvím pana senátora Kuberu, prostě oni mají v obci 200 korun všichni. To znamená, že i ti lidé, kteří de facto by měli být nějakým způsobem ještě zvýhodní, to znamená osoby, které mají nějaký handicap, s kterým počítá zákon. Ale jsme vázáni tím, že tito lidé musí dostat 200 korun a nemohou dostat, dejme tomu, symbolickou stovku nebo 50 korun nebo jakoukoliv jinou částku, a nebo nulu. Je to jenom na obcích a to, že obce se někde chtějí regulovat příjezd vozidel, teď to nechme na ně. Proč přemýšlíme, jak obce budou na svém území regulovat vjezd do části. Teď ani nevíme, co vlastně oni chtějí regulovat, proč to chtějí. Je to vždycky na místní úrovni a tito své, bych to řekl, návrhy musí potom každé 4 roky obhájit při volbách. A pokud něco udělají špatně,
Věřte tomu, že jim to voliči spočítají a my to nemusíme za ně tady řešit. Děkuji za pozornost.